Kamarád do deště, ty vole. Nejlepší. Říkám, dej ten culík do píči. Ty vole, to je úplně... Kamarád do deště, půjď se tam. Ty, co jsi mi tam udělal? Tak mám kopy. A nebo sánitku. No! A vem si to a sežer si to. To je non-stop, ty. čo? Ale já chci Je. Já chci To je nějaká čupka, ty vole. Já chtěl poplakat, ty vole. Jsem se nějaká čupka! Pořád je dítěte! Já nechtěl non-stop, já chtěl poplakat, ty vole. Spartakiádu, ty vole. Jak si to tam bude? Já tady. Ty tajně sej pupa! Kamarád do deště. Kamarád do deště. Ty vole. Musíme ten kámoše do deště. Kámoše do deště.